Vinaři, vinařky, vítejte u dalšího dílu našeho provinařského objektivu, tentokrát operativně tady z Hustopečí, kde se připravuje večerní akce Gala degustace při duelu vín, který zde již tradičně v listopadu probíhá. Martin byl tento týden u ministra, co se stalo? Ano, v uplynulých dnech jsme absolvovali návštěvu u pana ministra Zdeňka Nekuly a probírali jsme mimo jiné zásadní téma transformaci tuzemského vinohradnictví, tak abychom se dokázali dlouhodobě vypořádat se situací, která nastala příkladně v letošním roce a není příliš utěšená. A pozitivní zpráva je, že jsme se dohodli přímo při gesci ministra zemědělství na zřízení této komoditní skupiny, která by měla připravit jak analytiku, tak potom samotné návrhy řešení, jak s touhle situací naložit, tak aby to mělo blízko rovnou k legislativnímu procesu a mohlo se to pozitivně odrazit na tuzemském vinohradnictví. Začátkem listopadu vydala Evropská komise tradiční předběžnou zprávu o sklizni v celé Evropské unii a z ní můžeme vyčíst, že letos bude sklizeň na úrovni 161 milionu hektolitrů vína, což je zhruba o 1% méně než v loňském roce a zhruba o 2% v rámci pětiletého průměru. Z hlediska těch tří nejdůležitějších států se dá konstatovat, že v Itálii se sklizeň bude pohybovat na úrovni 50,3 milionu hektolitrů. To je úplně stejná sklizeň jako v roce 2021. A tato bude následována Francii ve výši 44 milionů hektolitrů, kde je nárůst o 18%, ten meziroční nárůst, a Španělsko 37 milionů hektolitrů, kde je minus 7% sklizně. Z hlediska České republiky můžeme konstatovat, že očekáváme sklizeň na úrovni zhruba 600 až 650 tisíc hektolitrů vína, což je o zhruba nějakých 5 až 10% sklizeň nižší než v loňském roce. Po dlouhých 20 letech dochází ke změně na pozici ředitele Národního vinařského centra. Před inženýrem Lubomírem Maťákem, kterého v rámci výběrového řízení stvrdila do pozice správní rada Národního vinařského centra, tak budou ležet nelehké úkoly, a to v první řadě ustát hospodářsky velmi náročnou dobu a v té souvislosti proměny v rámci Národního vinařského centra ve smyslu rozšíření aktivit a ve smyslu naplňování nových vizí a nového poslání Národního vinařského centra. A Pavlu Krškovi, který dlouhých 20 let tu pozici velmi zdatně vykonával, tak patří samozřejmě velké díky a pevně věříme, že ještě bude nějaká výjimečná příležitost, kdy se Pavlovi oficiálně za ta léta v praxi poděkuje. Někteří z pěstitelů v letošním roce určitě zaznamenali absenci finančních prostředků z titulu restrukturalizace vinic. K tomu datu vždycky 15.10. Stalo se to tím, že vlastně rozpočet ze ZIFu na titul restrukturalizace byl komplet vyčerpán v tom finančním roce 2021-2022 a ty žádosti, které nebyly uspokojeny, tak budou muset být uhrazeny z rozpočtu 2022-2023. Stalo se tak zhruba u nějakých 40 žádostí v objemu zhruba asi 50 milionů korun. My jsme i hned apelovali na ZIF, respektive Ministerstvo zemědělství, proč se tomu tak stalo. A v současné době můžeme konstatovat, že peníze už by měly být na ZIFu a v nejbližší době těm, kteří ty prostředky nedostali, tak by měly být připsány na jejich účty. V uplynulém týdnu jsem také absolvoval návštěvu Ústeckého kraje a setkání jak s ústeckým hejtmanem panem Schillerem, tak předsedou zemědělského výboru parlamentu České republiky panem Kučerou, který mimo jiné je radním Ústeckého kraje. A pokračovali jsme tak v debatách se všemi vinorodými kraji o tom, jak se zapojit do aktivity vinařského fondu, tak aby eventuálně násobili svůj rozpočet ve prospěch vinařských akcí v jejich regionu a taktéž o synchronizaci aktivit Czech Turismu, destinačních společností a Národního vinařského centra.
A to jednání bylo pozitivní v tom smyslu, že z úst pana hejtmana Ústeckého kraje zazněla kvitance, to znamená zájem o tenhle ten postup. A já pevně věřím, že se připojí úspěšně k té paletě dalších vinorodých krajů, které se do toho systému scelování té naší vinařské branže chtějí zapojit. Vážené dámy, vážení pánové, vinaři, vinařky, pro tentokrát je to z Provinařského objektivu vše a my se budeme těšit na viděnou zase příště. Pevně věříme, že ještě před koncem roku 2022. Krásný den.